Nervové buňky, neurony, jsou odděleny od krve takzvanou hematoencefalickou bariérou. Pojďme se podívat na její histologickou stavbu. Začneme krevní kapilárou v mozku či v míše. První vrstvou, která snižuje propustnost této bariéry, je takzvaný endotel kontinuálního typu. To znamená, že endotelové buňky, které tvoří stěnu vlásečnice, kapiláry, jsou k sobě připoutány těsnými spoji a navíc mají kolem sebe souvislou neboli kontinuální bazální laminu. Je to tedy ten nejméně prostupný typ kapilár lidského těla. Navíc je povrch těchto kapilár obklopen oploštělými výběžky astrocytů, které tvoří vlastně jakousi další vrstvu. Které se říká membrana limitans glialis perivascularis. Jeden takový astrocyt si můžeme dokreslit. Ten samozřejmě má těch výběžků více, proto má taky ten hvězdicovitý vzhled, odtud i jeho název. A dalšími svými výběžky se dotýká povrchu neuronů. A zprostředkovává tak část látkové výměny, to je tělo astrocytu, no a vlastní neuron byl zde se svými výběžky. Jádrem, sedérkem, endoplazmatickým retikulem a podobně. Čili ty vrstvy hematoencefalické bariéry jsou za prvé endotel, mozkové nebo té míšní kapiláry, endotelové buňky mají mezi sebou těsné spoje, tight junctions, které brání libovolnému průniku látek mezi endotelovými buňkami, čili látky, které mají prostoupit přes tu bariéru, aktivně jsou selektovány tím endotelem. Další vrstvou této bariéry je souvislá bazální lamina endotelu, tedy kapilára. Dohromady takovýmto kapilárám říkáme kapiláry kontinuálního typu. Pak tu jsou perivaskulární výběžky astrocytů. Taky se mi říká pedikly. Jde o výběžky astrocytů. Ať už fibrilárního v bílé hmotě, nebo plazmatického v šedé hmotě centrálního nervového systému. A astrocyty mají i výběžky, s nimi komunikují s neurony. Těly neuronů. Čili kontakt neuronů s okolním
s okolním tkáňovou tekutinou, natož s plazmou v tekoucích kapilárách je přes tuto bariéru značně omezen. Hematoencefalická bariéra nemusí být vytvořena například u nezralých novorozenců předčasně narozených. U nich pak jsou neurony zvýšeně vystaveny látkám, které mohou mít neurotoxický efekt, například bilirubin. Pojďme se podívat ještě na stavbu jedné bariéry, s níž se setkáváme v centrálním nervovém systému, a to je hematolikvorová bariéra. Jak vyplývá z názvu, je to bariéra mezi krví a mozkomíšním mokem. Mozkomíšní mok je produkován přes stěnu útvarů, kterým se říká plexus choroideus. A schematicky probíhají plexus choroideus cévy. Tentokrát se jedná o poměrně prostupný typ mikrocév, které jsou fenestrované, čili v jejich endotelích jsou mikroskopické pory, vlastně jádra, přes něž mohou pronikat molekuly. Tyto fenestrované kapiláry probíhají, jsou obklopeny řídkým kolagenním vazivem toho choroidního plexu, či přidám nějaké buňky, vaziva. Fibroblasty, fibrocity a podobně, a mezibuněčnou hmotu, jenom čistě schematicky. A pak zde máme bariéru ependymových buněk, které jsou spořádány v podobě jedné vrstvy kubických buněk. Na povrchu plexus choroideus. Mají vlastně vzhled jednovrstevného kubického epitelu, i když původem to jsou buňky nervové, gliové. Takže tady máme fenestrované kapiláry. Čili jejich stěna je poměrně dobře prostupná, řídké kolagenní vazivo kolem těch kapilár. Ependymové buňky. Jedná se o neuroglie, uspořádané do jedné vrstvy. Tady už jsou dutiny CNS, čili komory. Vyplněné mozkomíšním mokem. Komory CNS, píšu s mozkomíšním mokem. A odlišné složení krevní plazmy a mozkomíšního moku je dané právě selektivní filtrací přes tyto bariéry. To, co jsme si tady nakreslili, je řez pletení vanou plexus choroideus.